Vítejte na utajované základně. Vítejte v místech, kde odhalujeme pravdu. Vážení přátelé, ano, pravda je, že nedávno padl dotaz na tyto 3D brýle pro Commodore 64 Atari ZX Spectrum, které jsem podle amerického vzoru zkusil vyrábět. Jak to s nimi vypadá dnes? Vidíme, že je tu toho víc než plná bedna. Verzí vzniklo několik, zkoušel jsem verzi s tím původním ozdobením, které vychází z designu Commodore 64. Jsou tu brýle, které jsou určené speciálně pro ZX Spectrum Atari 800, protože jejich displej se z nějakého důvodu nechce s Commodorem bavit, ale zbytek s Commodorem funguje. Důvodem je, že jsem to zkusil prostě levněji než originál. Toto jsou brýle, které výborně fungují s jakýmkoliv počítačem, kromě toho Commodoru. Vidíme, že je konstrukčně trošku menší, používá jiný displej než ta původní verze pro Commodore 64. Nakonec tedy těchto levnějších verzí vzniklo série 10 kusů. Těchto těch větších mám připraveno trošku víc. Vyzkoušel jsem taky, jak by vypadal odlišný design specifický pro jednotlivé platformy, kde například máme brýle, které jsou zcela jasně určeny pro počítače Atari, zatímco tyhle ty zcela jasně se hlásí k počítačům značky Commodore. A abychom nezapomněli na spektristy, tyto brýle jsou určeny pro ZX Spectrum, ačkoliv všechny troje jsou konstrukčně stejné. Balení standardně obsahuje brýle samotné s hadříkem na čištění optiky. Potřebné kabely. Napáječ. Série se softwarem, původní manuály k displeji a k brýlím a nový manuál v češtině a angličtině. Verze určená pro Commodore obsahuje prakticky to samé, samotné brýle i s tím hadříkem na otírání optiky, potřebnou kabeláž s napáječem, CD s programy, manuál k původním brýlím a ten krátký cans v angličtině, potažmo češtině. Té levnější varianty, ne pro Commodore, vzniklo nakonec 10 kusů, dva se již prodali, tady zůstává zbylých 8. Velkých brýlí je hotových prakticky 9, součástky včetně displejů jsou na dalších 9 kusů a potom ještě, kdyby se dokoupilo dalších 10 displejů, dá se zkompletovat dalších 10 brýlí. Tedy dohromady by jich mohlo vzniknout celkem 28 v té velké variantě. Což jsem žabař, protože autor těch brýlí v Americe jich vyrobil 35 kusů. Problém je v softwaru. Pro Commodore existuje ta jedna původní hra, která pro ní vznikla už kdysi před lety. Na ZX Spectru jedna moje taková demo hříčka, nic pořádného se mi už od té doby nepodařilo napsat, prostě není čas. A čas neměli ani ataristi, i když započali práce, zatím pro Atari nic nevzniklo. To je tedy hlavní problém brýlí. Chce to ten software. A abych té práce neměl málo, pustil jsem se ještě do internetových modemů. Ale ne do těch obyčejných Wi-Fi, založených na maličkém jednočipu. Ale na pořádné armovské desce, která kromě Wi-Fi má i Ethernet a k počítači se připojuje samozřejmě přes sériový port. Už jsem o tom dříve informoval, vznikly dvě designové verze. Jedna je určená pro, jak říkají Angličani, Acorn Archimedes. A ta druhá
má designově korespondovat s Atari ST. A u ST samozřejmě široký sériový konektor. Té Acorní verze vzniklo 7 kusů. U Acornu takový modem opravdu je potřeba, protože moderní ethernetové náhrady se špatně schánějí, jejich málo, jsou drahé. Takovýhle pěkný modem by usnadnil připojení k internetu. Atari verze oproti tomu vzniklo 13 kusů. Proč 13? Ono jich vlastně vzniklo 15, ale dva se liší. Je to zvláštní černá Darth Vader limitovaná verze. Protože Atari vydalo například Atari 2600 v té tmavé Darth Vader verzi, tak jsem si to neodpustil ani já. I když kromě černé krabičky se od toho standardního kusu vlastně nijak neliší. A materiály ještě na stavbu dalších 5, které jsem vzhledem k černé barvě zamýšlel pro Sinclair QL. No tak. Čili aktuálně je k dispozici celkem 22 hotových modemů, které čekají na vyzkoušení, nastavení, aby se po připojení rovnou bavili s počítačem tou správnou rychlostí, aby nemusel uživatel předem nastavovat. To je opět zase to, co brání do finišování. Není čas jeden modem po druhém brát, nastavovat a zkoušet. Tak až někdy bude. Kdo je moudrý, ten vidí, že toho mám na práci celkem dost, rozdělané projekty k dodělání a neměl bych začínat žádný další. A co pak to tedy máme tady? Inu. Napáječe. Konektory. Elektroniku. Konvertor na proudovou smyčku. Takovéhle ESP32 s Wi-Fi. Šedé krabičky a samolepky s jablíčky. No, co by z toho asi mohlo být? Nesmím zapomenout, že už mám připravené i papírové krabice na definitivní potom zabalení. No, co jiného než zase Wi-Fi internetový modem, tentokrát pro Apple 2GS určený. Samozřejmě přes ten Apple Talkový sériák se dá připojit i k Macintoshi, ale primárním cílem je mít Wi-Fi modem pro Apple 2GS. No, že se na to nevybodnu. A víte co? Já se na to možná opravdu vybodnu.